Hudební ceny Evropy 2 2017. Lene, ty jsi získala hudební cenu Evropy 2 jako nejlepší zpěvačku, tak jaký máš pocity první? No je to strašně pěkný ocenění, já jsem moc ráda, že je to takový symbolický, jako zase cena z jiného soudku trošku a mám z toho velkou radost. Z betonového soudku konkrétně, ano. Přesně, ale ať už z jakéhokoliv, tak prostě symbolika, je to moc pěkná. Já navážu takovým oslým můstkem, přece jenom je to ocenění, tak čeho si teď momentálně v životě jako nejvíc ceníš? Tyjo, asi zdraví, jakože to musím zaklepat, že to klape a že prostě, protože když člověk, jako když mu to hapruje, tak se ty věci, i ty sny jako blbě plněj a prostě asi to zasáhne i okolí, takže jako si myslím, že zdraví je takový top a pak už všecko jde. Dobře, já jsem na tvém Instagramu viděla, že jsi se fotila s Emily Sandé, ty jsi tam s ní na tom koncertě byla, tak máš nějaký zákulisní informace, nebo jaký pro tebe osobně bylo tohle setkání? Strašně příjemný, ona je moc milá, bylo vidět, že to musí mít jako hodně, to věřím, že jako jen tak jsem se tam jako o to poprosila, jestli bych mohla jako se s ní setkat a to, že souhlasila, to pro mě bylo jako příjemný překvapení, protože chápu, že toho má dost, ale byla jsem za to moc ráda. Fakt jako zážitek, i lidi byli skvělí, nakonec ono to celé bylo nasazení, ale v podstatě tam zvedli se, tancovali, takže všechno fajn. Bezva, tak už jsme nakousli sociální sítě, tak co ty a třeba Instagram, já jsem viděla, že ti za poslední rok naskákalo docela hodně fanoušků, tak žiješ na sociálních sítích jako ráda, baví tě to, sleduješ to třeba každý den? Jako docela jo, každý den to určitě sleduju, až na takový dovolený, kdy vyloženě ten mobil odhodím někam do rohu, ale je to podle mě prostě jiná forma kontaktu s fanouškama a myslím si, že v dnešní době asi nemá úplně cenu na to zívat, jako že to je prostě součást toho, když chceš něco dělat jako speciálně v tom showbiznesu jakoby, nebo v muzice a podobně, tak je to důležité. Takže když ti někdo napíše otázku na Instagramu, tak mu odpovíš do druhého dne, jo? No, jako většinou jo? Hned ten den. No tak výborně, tak to je výzva pro vás, přátelé. No a ještě na závěr jsem se tě chtěla zeptat, jak se staráš o svůj hlas, nějaká hlasová hygiena? Hele, hlavně zpívám. Prostě já si to nechci jakoby znechutit, ale prostě znepříjemnit nějakýma, jakože o tom budu moc přemýšlet a vždycky chodit někam na nějaký lekce zpěvu. Jako chodila jsem i do sboru, chodila jsem jako učila jsem se, jak o ten hlas pečovat. Rok jsem chodila vlastně v Londýně ještě při svojí škole. Vysoký jsem chodila ještě na jednu školu jako jenom na zpěv rok, takže si myslím, že to, co jsem si měla odnést, odtamtud jsem si odnesla. A prostě teďka už jako jenom zpívám, užívám si to. Takže žádný rozespívávání před koncertem třeba? Jo, to jo, ale jakoby, já jsem myslela tu hygienu jako přímo, že si fakt jako se mě nahoře ptali, ty polikám vajíčka a takovýhle tyhle věci, tak to fakt ne, že jako nepřemýšlím, snažím se o tom. Tak a můžeš, ať nakoukneme trošku do zákulisí, dát nějakou pěknou rozespívávku, kterou používáš třeba před koncertem? Dělám třeba mi, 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 mi. A mi, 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 mi a podobně. Nechceš mimi, když o tom tak zpíváš? No hele, mimi bych chtěla určitě, ale myslím si, že na to mám ještě čas. Bezva, tak to byla Leny vítězka v kategorii nejlepší zpěvačka v hudebních cenách Evropy 2. Děkujeme. Děkuju taky.